Hezký den, vážení přátelé. Dnes bychom s vámi rádi chtěli sdílet portrét mistra, člověka bez omezení. Mistr je člověk, který se zbavil svých mentálních omezení, rozvinul svou mentální sílu a dostal se do pozice, kdy může dosáhnout života bez hranic. Je to člověk, který měl štěstí? Člověk, který se takto narodil? Nebo měl výhodu lepšího vzdělání či výchovy? Na všechny otázky můžeme odpovědět, že nikoliv. O tom, zda se někdo stane mistr, nerozhoduje až tolik, odkud pochází, či to, čím prošel, jako to, že se v určité fázi života rozhodne a napře všechny své síly začne se vzdělávat, roste, rozvíjí se a postupně se zbaví všech omezení a bludů, které jej od jeho vysněného života, života bez hranic, kdy oddělovali. Odhalte i vy portrét člověka, mistra, který se zbavil všech omezení. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.